Ahoj, měl jsem Makitu a kuvrtačku 12V označení 6271. Super akučka, vydržela mě asi 5 nebo 6 let, ale potom začaly odcházet baterky. Další problém, už nedrželo sklíčidlo. Dotáhl jsem ho, chvilku jsem s tím dělal a normálně mě ten držák nabitý vlastně z toho vždycky vypadl při práci. Takže jsem si řekl, že si koupím jinou kuvrtačku. Mám ještě jednu 18V Devalta, tak tomu už je 12 let. Je to třírychlostní, má to i příklep, kovový sklíčidlo a taky je dost těžká. Takže to bych používal na takovou tu hrubší práci, na tesařský a další vruty. A chtěl jsem nějakou malinkou vrtačku, lehkou, do dílny. Každý má nějaký svý oblíbený značky, já jsem si prostě oblíbil Mafl, takže jsem si koupil od Mafla, je to A10M označení, je to vlastně 10,8 V, prodává nebo dodává se v Systeineru, v kufru, v normální klasický balení je akuvrtačka, druhá baterka, zárohák, vlastně sklíčidlo a nabíječka. Mafl se tím netají, akusystém, co má vlastně ty akuvrtačky, tak vyvíjel navzájem s Metabem, takže to je hodně podobný, ale je tam trošku výkonnější, myslím, že elektronika a je tady vlastně udělaný na chlazení, aby vlastně ta akuvrtačka měla trošku vyšší výkon. Jinak, jedna baterka, ta menší, ta nemá ukazatel nabití, ale máme ukazatel vlastně tady, když ji zapneme, tak se nám ukáže, jak je nabitá. Ta má 2,2 Ah, pak vlastně druhá, ta má 4,3 a ta má i svůj ukazatel, kolik vlastně je nabitá. Jinak, s oboma baterkama ta akuvrtačka drží, nepadá, což když jsem si zkoušel v ostatní tyhle ty malé akuvrtačky, tak prostě furt padaly, což třeba když děláte nábytek a postavíte si to na skřínku, tak odtisklej byt třeba na kuchyňský lince, na desce, není úplně optimální. Další věc, proč jsem vlastně si hlavně koupil, byl ten výměnný systém, že můžu vlastně odendávat sklíčidlo, takže vlastně jenom zmáčku, nandám, odendám, dám byt, nebo držák nabity. To samé vlastně je se zárohákem. Nasadím a můžu vlastně vždycky zmáčknout tím otočit kam chci. Když vyjmete poprvé do ruky, tak je opravdu lehonká, ale tím, že se vlastně baterka vsazuje do madla, tak to držadlo je trošku jakoby širší, takže ty, co mají menší ruce, tak bude chvilku trvat, než si na to zvyknou. Mně to vůbec nevadí. Jinak další věc, má tady klipsnu na opasek, takže si vlastně můžu zaháknout. Jo, je lehonká, takže to neslíká kalhoty. Takže předvedu, jak to funguje. Máme nějaký smrkový trámek, tam sklíčidlo, desítka vrták. Jo, tady tu baterku nabitou, takovou tu větší. Když jsem to porovnával při šroubování, tak já už jsem tu Makitu daroval jednomu kamarádovi, který mu bude stačovat. Tak výkonnostně na to, že tam to byla 12V a tohle 10,8, tak tohle si myslím, že má ještě o třetinu větší výkon, jakoby v utahování. Tak, teď jsem si připravil různé velikosti vrutů, začneme nejmenším. Tak, je to 40 s Torxem a s předvrtací špičkou. Jo, bez žádný problém. Klasický vrut 40. Utahuji na dvojku rychlost. Tak. Klasický truhlářský vrut 70. Tak, i na tu dvojku to utahne. Je to trochu trápení, ale chtěl jsem vám to ukázat, že to zvládne. A teď
70 tesařský s předvrtáním. Tak. Na tu jedničku to utáhne ještě i 110 v root, ale ty tady bohužel nemám, takže to nemůžu ukázat. Doufám, že to takhle stačilo a co nejdřív u dalšího videa. Ahoj!